Krásný den, milí diváci. Dneska bych u nás ráda přivítala specialistku přírodního zdraví Lenku Charvátovou. Ahoj. Ahoj, zdravím tě, Ani. Taky zdravím. Co je to specialistka přirozeného přírodního zdraví? Já léčím lidi, já jim pomáhám na jejich cestě ke zdraví a používám k tomu čistě energii. Nepoužívám žádnou chemii, žádná farmaceutika, žádné preparáty, Výživové doplňky, nic takového. Pracují čistě na bázi energie a my klienti reagují přirozeně mm. na tuto energii. Jejich tělo, tím, že s nimi pracuji, že jim posílám energii, tak jejich těla přirozeně reagují na tuto energii a zcela přirozeně se uzdravují. Je to. Mm. A jak se dá léčit energií? Nebo co to je ta energie? Mm -hmm. Energii. Energie obecně je živá síla. A my se s tou energií rodíme. Když vzniká život, vstupuje do nás tato živá síla, tato energie. A naopak, když odcházíme, tak s námi i odchází tato živá síla. A během života tato energie cirkuluje v našich meridiánech, v našem virtuálním energetickém těle. Proto jsme živí, proto jsou děti tak živé, proto mají tolik energie, proto pořád jsou schopné běhat, hrát si, dovádět. Protože to mají čistý, jakože to tam proudí. Ano, a nejsou proto... tam bloky žádný. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Přesně uh -huh. tak, protože ta energie může přirozeně cirkulo, cirkulovat v jejich energetickém těle, v jejich meridiánech. A postupně, jak žijeme na život a nemusíme ani prožívat žádná velká traumata nebo nějaké velké životní situace a události. Stačí, že žijeme obyčejný život. A tuto energii postupně v našem těle blokujeme. A blokujeme i negativní energii. Negativní energie je její zdroj, může být cokoliv. Může to být jenom nějaké špatné slovo, které uslyšíme od rodičů. Nebo to může být nějaký prostor, nějaká místnost, nebo nějaké místo, které, které má spoustu negativní energie. Mohou to být různá traumata, která prožíváme, která my všechnu tu negativní energii do svého těla ukládáme. A nám, nás nikdo neučil ve škole, jak se čistit, jak si udržovat své energetické tělo, jak být zdravý. A proto ta negativní energie se ukládá na těch meridiánech. V těch energetických drahách postupně se tam prostě ukládá a ta energie přestává přirozeně proudit. A když přirozeně prou, ne, neproudí, neproudí. tak samozřejmě lidé vnímají méně energie, než měli dříve. Když jen si představíš, nebo si vzpomeneš na to, když ti bylo 20, hmm. předpokládám, že už je ti 30. <laughs> Jo, Je tu velký rozdíl, jo? protože opravdu ve 20 máme pocit, že můžeme všechno, že zvládneme všechno, že můžeme opravdu hory přenášet a nevnímáme život jako problém, protože nám krásně ještě cirkuluje energie v našem těle. Čím jsme starší, je nám 30, 40, 50, 60, tak tím vnímáme nedostatek energie výrazněji. Pořád jsme unavení, nepotřebujeme dlouze spát nikdy nevydržíme. Potom se to projevuje třeba tak, že lidé propadají různým negativním emocem, které jsou taky známka toho, že nám energie neproudí v našich meridiánech a tím pádem jsme v hlavě, jsme pořád v myšlenkách, blokujeme se emocemi a v té konečné fázi, vždycky, když přestane zcela nebo výrazně energie cirkulovat v našich meridiánech, tak už se to projeví nějakou nemocí. Jo? Protože ta energie nedojde do těch buněk, ona nedojde do tkání, ona nedojde do žádných svalů. Jo? A tím pádem se to vždycky projeví. Když orgán nemůže, nedostává energii, tak nemůže správně pracovat. Pracuje oslabeně a tím pádem se to vždycky projeví Klasickými symptomy, ať už fyzických nebo psychických nemocí. Mm -hmm. A máš nějaké třeba příklady třeba svých klientů, nebo vlastně co ty všechno léčíš. Mm -hmm. Tak v tradiční čínské medicíně je, a nejenom v tradiční čínské medicíně, teď už i na úrovni vědecké, se čím dál tím více prosazuje názor, že naše hmotné tělo, naše fyzické tělo je přesným odrazem našeho energetického těla. A hmota bez energie je mrtvá. Vždycky musíme pracovat nebo nejdříve se soustředit na energii, na, energii, na to energetické tělo daného člověka. To tu musíme vyčistit, tu musíme nastartovat, tu musíme oživit. A když začne zase energie přirozeně proudit v našem těle, tak na ní potom reaguje i naše fyzické tělo a začneme se léčit. A tím jsem chtěla říci, že energii můžeme léčit naprosto jakýkoliv blok, jakoukoliv nemoc. Protože v tradiční čínské medicíně říkáme, že každá nemoc, každý problém je jenom energetický blok v našem těle, v našich meridiánech. A když my ho postupně čistíme, odstraňujeme, tak tím pádem může zase energie krásně cirkulovat, a ten organismus, ty orgány ty jejich funkce se zase mohou obnovit, nastartovat a pracovat správně tak, jak mají. Teď mě napadá, jak dlouho třeba nějaké čištění může trvat těch energetických bloků. Je to zcela přirozený proces. Jo, jak už jsem řekla, každý člověk reaguje na energii různě. Je to dáno třeba tím, že flexibilitou meridianu. Pokud jsme mladí, máme 20-30 let, tak naše meridiány jsou daleko flexibilnější, než když je nám třeba 60, 70, 80 let. Čím je meridian flexibilnější, tak já ho mohu krásně otevřít a jak, když se postupně otvírá, energie začne cirkulovat a zase se nastartuje ten ozdravný proces. Takže je tam spousta faktorů, které hrají roli v tom ozdravném procesu a v délce té léčby. Jedna z nich je právě věk, citlivost na energii. Někteří lidé vnímají energii velmi intenzivně. Když třeba sedí vedle člověka, hned vnímají, jestli je jim s ním dobře, anebo jestli Prostě odejdou, třeba jsou unavení nebo jsou nějakým způsobem dole. Takže tito lidé mají velkou výhodu v energii, protože rychle na energii reagují. Dále, dále to může být samozřejmě každý člověk, vždycky je to o tom, jak moc se chce uzdravit. Jo, to, je, to je velmi důležité v terapii, vždycky když člověk si řekne, ano, chci se uzdravit, udělám pro to všechno, tak s takovým člověkem se velmi krásně pracuje, protože jeho záměr, jeho cíl je uzdravit se a zdraví. A vždycky záměr nám dává energii, záměr kontroluje naši akci. Takže tito lidé také mají výhodu, Jo, že no. jsme že partnery, štít, prostě. že, že, že mm -hmm. pracujeme spolu. Není to jenom o tom, no. že já léčím, že já dávám energii, ale oni také musí adekvátně reagovat a pracovat. A, a, takže to je také jeden z takových důležitých faktorů, které hrají roli při délce té léčby. Ale pokud bych měla nějak tak zobecnit ten čas, tak a, pokud se jedná o a, dospělé lidi, tak většinou uh, tu terapii nedoporučují kratší než tři měsíce, protože skutečně je to přirozený proces. A každý člověk na začátku má v sobě spoustu bloků. A než, já je začnu, než oni začnou reagovat na energii, než já začnu ty bloky trošku protlačovat a čistit ven, tak to samozřejmě trvá nějakou dobu. Ale zase čím déle člověk v terapii, čím déle spolupracujeme, tak tím je čistší od té negativní energie a tím víc energie může i pozbírat ode mě, a tím potom ten proces zase se urychluje. A jak ty teda léčíš? Ty vlastně říkáš, že jim dáváš nějakou energii. Můžeš to nějak dovysvětlit? Určitě. A já přenáším energii svým hlasem. Jsem instruktorka energetického léčení přenosem hlasu. Takže já s klienty pracuji tak, že většinou mám klienty online, nejenom z České republiky, ale i ze zahraničí. A máme, vidíme se přes internet formou videohovoru. Já s nimi promlouvám, já se na ně soustředím, oni vnímají můj hlas, vnímají mě jako osobu a mým hlasem vlastně přenáším energii. Informace jde do mozku, a energie potom jde do těla, do toho systému. A co jim jako říkáš tím hlasem, třeba? Uh -huh. uh, mé terapie jsou, uh, se skládají z dvou takových velmi uh, klíčových částí. Jedna z nich je právě energie, která je, uh, kterou jsou ta daná slova obalena. Uh -huh. A druhou složkou je samozřejmě složka psychologická že my, já s klienty pracuji na změně jejich nastavení, protože není nějak, žádná náhoda neexistuje a každý člověk. vždycky v tradiční čínské medicíně říkáme, že každá nemoc vychází nebo je způsobena naším chováním a také tím a, a vchází do těla ústy. A nejenom ústy. Jakože tím, jak o sobě mluvíme, nebo tím, jak o nás třeba ostatní mluví, tak tím vlastně si způsobujeme nemoci? Dá se to říct takhle? Ne, je to naše chování, je to je to chování, je to naše reakce na situace. Mm -hmm. Jo, tak jak reagujeme na život, jak reagujeme na každodenní situace, tak podle toho buď to jsme ve flow, anebo nejsme. Mm -hmm. A pokud nejsme ve flow, to znamená, že jsme v emocích a pokud prožíváme náš život v emocích, tak si v negativních emocích, tak si ten přirozený tok energie sami blokujeme v těle. Hmm. Takže tohle je to jeden faktor. Emoce. Učíme se změnit nastavení vnímání naší reality jinak, tak, aby člověk nereagoval strachem, stresem, obavami, Agresivitou, frustrací. A tak dále. Tohle jsou všechno emoce, které nás blokují. Blokují naši, naši, naši cirkulaci energie. A současně je to i stav, kdy jsme příliš v hlavě, kdy nevypneme naši šedou kůru mozkovou. Kdy pořád přemýšlíme. Pořád nám jedou naše myšlenkové programy dokola, dokola, dokola. Pokud jsme v hlavě, tak také nám energie neproudí. A můžeš si třeba podívat na lidi kolem sebe, když sedíš někde v metru nebo v autobuse a vidíš, že někteří lidé jsou jako hrozně zádumčiví. Hrozně jako vážní a nad něčím hrozně přemýšlí. Jo, a takový lidé tu energii ze sebe vydávají, úplně ztrácí tím, že prostě jsou neustále v hlavě a pořád pod něčem přemýšlejí. A tím ztrácí pořád... tu svoji vlastně energii. Ano, jeho? tím si, ano, tím si ji blokují také. Takže v terapii já jednak čistím energii tím, že ji posílám svým klientům a současně i pracujeme na změně, jak člověk reaguje na svůj život. Učíme se relaxovat. Dělám s klienty speciální relaxaci, během které já je uvolním. Uvolním jednak je na jejich fyzické úrovni, u, u, uvolním jejich svalovou hmotu, jejich orgány, všechny jejich tkáně, ale současně také otvírám ty meridiány. Uvolňuji je tak, ať, ať se jim otevřou meridiány, ať mohou a, do těch meridiánů pozbírat energii ode mě. Mm -hmm. tak, takže tohle z toto, a ti lidé, vlastně, když rela společně relaxujeme, tak uh, oni se uklidní a vlastně veškerou energii z té hlavy potom soustředíme do břicha. Jo? A když máme energii v břiše, není v hlavě, tak zase může energie, ta živá síla, může začít cirkulovat. Není nikde blokována. A tohle se lidé učí. Učí se vypínat hlavu, učí se být ve flow. Co to znamená být ve flow? To znamená, že jsem pořád, ničeho se nebojím. Pořád jsem pozitivní, pořád jsem radostná, pořád uh, jsem odvážná. Mám, reaguji tím, že mám energii, nereaguji, nereaguji nemocí, ale reaguji tím, že jsem zdrava. Reaguji tak, že nejsem. Třeba nejsem unavená, že nedám, když jsem unavená, tak reaguji tím, že nejsem unavená, že, že překonám tady tento stav a rozhýbu, rozcirkuluji svoji energii. Takže začne zase proudit. A člověk potom, když cirkuluje energie, tak vlastně ta únava z těla také odejde. Takže všechno se, pře, ti lidé se musí přeučit. Protože tak, jak žili svůj život doteď, tak ten jim přinesl nemoc. A pokud my se čistíme, čistíme meridiány, čistíme bloky, které máme v meridiánech, a současně měníme i svůj způsob, jak reagujeme na život, jak reagujeme na situace, tak zase umožňujeme potom energii během celého dne, aby v našem těle proudila, aby jsme ji nestráceli, aby jsme potom na konci dne. A se necítili jak zbytí psy, ale měli pořád dobrý flow, pořád dobrou náladu a bylo nám dobře a příjemně. A máš třeba nějaký konkrétní tip, jak třeba reagovat na nějaké situace, abychom jako nestratili energii a zůstali, jak říkáš, v tom flow? Mm -hmm. Třeba situace, které se mohou dít během dne, jo? Mm -hmm. Tak mám samozřejmě, jo? dívej se, ono to funguje tak, že čím je člověk více zablokovaný, čím té energie má, má málo, méně, tak tím jeho orgány jsou slabší. A každý, každé orgány jsou spojené s určitými emocemi. Jo? Takže třeba například játra jsou spojené s nervozitou, s frustrací. Slezina nám zase způsobuje takovéto překotné přemýšlení, ty programy, které pořád jedeme v hlavě. Jo? Ale to jsou takové jako obecné principy. To je samozřejmě, nebudeme chodit do detailu. Ledviny třeba, když mám slabé ledviny, tak reagují hodně strachem. Pořád se všeho bojím. Bojím se o svou práci, o svou rodinu, o svou existenci. A ono to není tak jednoduché jenom tak si říct, jo, ode dneška prostě budu jenom šťastná, radostná. No. A sršit energii. Ono to musí jít ruku v ruce s tím, jak se ty orgány čistí, jak se ty meridiány čistí. A potom, když máš energii, tak máš i silnější orgány. A když máš silnější orgány, tak si automaticky emocionálně stabilnější. Jo? Takže to je zase jako proces, který nejde tak. A pak reaguješ jinak na ty situace. Jo? Tak pak, pak to jde, jde. přirození, pak to jde daleko lépe, lehčeji pro ty lidi. Jo? Když třeba někdo, má já nevím, cukrovku, a řekne si tak. A teď budu pořád. Teď budu prostě naprostý kliděz, Od teďka mě nic nerozčílí, nebudu vnitřní nervózní, nebudu prostě uh, pořád chtít něco jíst a, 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 a ládovat do sebe cukry a, a budu prostě v klidu, tak to, tak to nejde. Mm -hmm. Protože mm -hmm. i kdyby ten člověk meditoval, relaxoval 20-30 let. Jo, do konce života, tak stejně pokud máš slabý orgán, tu energii těch jater, ta energie je slabá, tak ten člověk nikdy toho klidu, skutečného klidu, nedosáhne. Jo? Takže ono je to skutečně o tom, že my se musíme čistit. Jo? Musíme si tu svoji energii čistit. A, a není to jednoduché. Třeba já už sedm let... <laughs> Trénuju své spojení s energií, jo? tak ať, ať mám napojení na tuto silnou léčivou sílu, kterou potom můžu dále předávat lidem. Je to trénink, je to všechno trénink, který se lidé, kteří jsou se mnou, my klienti, se to se mnou v terapii učí. Čemu se učí vaši klienti? Takže na terapii, když se čistí ti lidé, když mají ty ty energetické bloky postupně protlačují a odstraňují, tak jim se přirozeně jejich orgány zase obnovuje, obnovují se jejich funkce a i jejich energie těch orgánů je silnější. A pokud má člověk silný orgán, silnou energii, tak již ten orgán nereaguje tou danou emocí. Takže třeba člověk, který má nějaký problém s játry, tak během terapie, pokud už bude potom čistší od těch bloků, tak vlastně se může do toho klidového stavu uvést daleko lépe, než když má bloky a teď si řekne prostě od teďka začnu každý den relaxovat. Jo? A za pět let je pořád stejně tam, kde byl, protože je pořád v hlavě, pořád je nervózní, nemůže, nemůže se nějak zrelaxovat do hloubky. Jo? Mm -hmm. Takže vždycky je důležité se čistit a potom současně i trénovat tyto relaxace. A teď mám takovou otázku: jak se můžeme čistit a jak můžeme trénovat tyto relaxace? Máte třeba nějaké konkrétní cvičení mm -hmm. nebo nějaký postup? Mm -hmm. Pokud je ten blok už příliš hluboký a projevuje se nemocí, tak už si skutečně ten člověk nepomůže. Jo, je třeba, protože to potom je všechno na takové a, velmi povrchové úrovni. Ale pokud je člověk ještě relativně zdravý a jenom třeba cítí to, že nemá energie, že, že třeba musí spát 10 hodin denně, tak je samozřejmě a, velmi vhodné. Je, a, vykonávat jakýkoliv pohyb, jakýkoliv sport. Protože když jsem statická, tak mě vlastně necirkuluje ani energie, ani žádné jiné tekutiny v mém těle. A tím pádem nemám energii, necítím se živa. A určitě sportuješ, tak víš, že jo, po každém sportu, po každém tréninku si celá rozpumpovaná. Jo, a opravdu sršíš energii a, a radostí. Takže určitě pokud lidé si chtějí sami pomoci a chtějí rozproudit svou energii, tak to určitě uh, mohou udělat tak, že se začnou jakkoliv hýbat. Jakýkoliv pohyb je skvělý, ideální je samozřejmě nějaký kardio, kardio trénink a aerobní, jo, kdy hodně se zadýchá člověk. Když se hodně člověk zadýchá, tak vlastně si posiluje i své plíce. A přijme i spoustu vzduchu do svého těla. A kyslík je také energie. Sice jako nějaká nízká úroveň energie, ale je energie. Je to energie. Takže takhle člověk může se zase nastartovat a říct si, jo, tak dodal. Jo, není to tak, že když jsem unavená, tak uh, si dolehnu, protože můžu ležet dvě hodiny, tři hodiny, čtyři hodiny, potom vstanu a budu se cítit stejně ještě více unavená. Protože energie necirkuluje v těle. Vždycky musíme podporovat cirkulaci energie v těle. Aha. Když si třeba vemeš starší lidi, lidi, kteří ráno vstanou, tak mají pocit, že jsou ještě o 100 let starší. Jo? Protože přes tu noc také nehýbou se a jejich energie necirkuluje. Teda, jo. Uh -huh. Uh -huh. A Až tím pádem je, aha. Tím pádem je vlastně ráno nejvíce všechno bolí. Nejvíc je bolí jo, jejich pohybový aparát, jo, než se rozhýbou. Všechno trvá dobu. A je to vždycky o tom, že se musím rozproudit, musím se rozhýbat, musím uh, nechat energii cirkulovat, nejenom energii, i všechny tekutiny v těle, rozcirkulovat. jo Tak to si lidé mohou pomoci. A samozřejmě není to jenom o. A tím ty tekutiny myslíš, jako že máme pít a následně se to má jako vylučovat, nebo co si pod tím můžeme představit? Mm -hmm. uh, můžeme si pod tím představit zejména krev, jo, že, mm -hmm. že krev je také te tekutina, tak tak takže ]klad. cirkulace mm -hmm. krve v našem těle, která vlastně v tom ten kyslík mm -hmm. může dodat všem buňkám a tím jak se hýbeme, tak toho kyslíku samozřejmě můžeme přijmout daleko víc a současně i si posilujeme svou kapacitu plic, která a plíce jsou také velmi důležitý orgán, zejména co se týká síly naší imunity. Takže proto lidé se opravdu potřebují hodně hýbat a hodně se zadýchat. Je to o tom aerobním cvičení, hodně si posilovat plíce. Ale samozřejmě není to jenom o pohybu, je to o tom, že ten náš život musí být Vyrovnaný ve, ve všech oblastech. Jo? Takže musíme mít. Všechno je to o rovnováze v životě. Pokud chci mít dobrý život, musí mít všechno v rovnováze. Musím, mít, uh, musím se hýbat, musím jíst správně, střídně v určité časy, musím pracovat, ale ne 16 hodin denně, a musím si také najít čas na relaxaci. Všechny tady tyto složky musí být v rovnováze. Potom člověk může mít dobrou energii a dobrou cirkulaci energie. A samozřejmě jídlo je velmi důležité. No, klidně, klidně Přesně, klidně jak už jsem říkala na začátku, o tom, že každá nemoc vychází má původ v našem chování a také v tom, co dáváme do těla našimi ústy a nebo co z nás vychází. Našimi ústy, jaká slova. A, a nevím, jestli ti říkají něco orgánové hodiny. Každý náš orgán v to našem těle, <laughs> každý náš orgán je aktivní a, a má aktivitu na svém vrcholu vždycky v určitý čas, v určitý denní čas. A pokud my chceme ty naše orgány podpořit, tu jejich funkci, tak také jíme i ve správné časy. Takže třeba ráno a, jíme mezi sedmou a 9 hodinou. Ráno je snídaní velice důležitá a lidé mohou opravdu jíst, a, co hrdlo ráčí. Pokud a, a, jíme jenom třikrát denně, ne pětkrát, nemusíme pořád a, náš trávicí trak zatěžovat. A oběd si dáme opravdu mezi jedenáctou a první hodinou, potom večeříme. Já pro mé klienty jim doporučuji po čtvrté hodině už nejíst, ale samozřejmě vím, že to spousta lidí kvůli svému pracovnímu vytížení není schopna dodržovat, ale úplně nejzaší čas, kdyby lidé měli jíst, je 6 hodin. A po šesté hodině už nesáhnout na jídlo. Protože zase na, na večer, pokud chci mít dobrý spánek, tak uh, potřebují to své tělo uklidňovat, utišovat. Mm -hmm. Takže uh, pokud ho zaneprázdním mídlem, tak vlastně ono vydává energii na trávení, místo aby uh, potom... Na regeneraci, dá říct, jo? na, na uklidnění, na, mm -hmm, na regeneraci. Mm -hmm. Přesně tak, mm -hmm, přesně tak, jo? že ono mm -hmm. vlastně tráví místo toho, aby se Regen přes noc regenerovalo. Mm -hmm. Takže jo, jídlo určitě je velmi důležité a jíst oběd jenom ze 70% želudku, objemu žaludku a večeři velmi střídnou, Velmi střídnou stačí jenom nějaké polívky, polévku, něco velmi lehce stravitelného. A ta relaxace, máte nějaké tipy, jak, jak správně relaxovat nebo jak můžeme relaxovat? Těch metod je spousta, samozřejmě. Je to o tom, jak pokud nejsou lidé v mé terapii, tak je to vždycky na každém, co mu vyhovuje nejvíc. Jestli jsou to nějaké vizualizace nebo nějaké mudry mantry. Je toho spousta, je spousta různých technik meditačních, ale vám funguje třeba. Cílem, jak už jsem tady zmiňovala, je ten stav prázdnoty. Potřebuje, abych opravdu byla spojená s energií, tak musím být prázdná. Jakože nebýt v hlavě. Nebýt v hlavě, mm. absolutně, jak říkám, energii. Je koncentrovaná v břiše a v relaxaci, vlastně tohle, to je mým cílem, a takhle vedu i své klienty, jdeme přímo na věc. Přímo v relaxaci už je vedu k tomu, tak buďte prázdní, hlava prázdná, uvolněte se, na všechno zapomeňte, usmějte se. Ono je třeba při relaxaci velmi důležité pozice radosti, jo? že člověk nemůže být, nemůže být vážný. Protože když jsem vážná, tak zase. Jo, nejsem uvolněná, něco mám mm, mm, v, v sobě hmm. velmi, mm, mám jisté napětí v, v mém těle. Takže vždycky mm, říkám mým klientům, představte si, že jste malé děti a mm, uvidíte, jak moc se smějí. Oni jsou vlastně pořád, pokud nejsou v emocích, samozřejmě hmm. jim něco neprovedeme, tak jejich přirozený stav je pořád úsměv a pořád flow. A stejně tak i v relaxaci, je důležité, ať lidé si opravdu užívají, jo? ať mají radost, ať, ať prožívají radost. A když jsem prožívám radost, tak jsem přirozeně uvolněna. Mm -hmm. Takže ta radost je důležitá pro uvolnění. Teda. Mm -hmm. Určitě, určitě. Mm -hmm. Takže jo, my, když relaxujeme, tak se vždycky tak máme otevřená ústa a jemný úsměv na rtech. Vždycky, vždycky. Protože když... Jsem schopná se při, re, při relaxaci radovat a usmívat, to znamená, že nejsem v hlavě, neřeším nic. Můžu. Je to vždycky znak toho, že mám prázdnou hlavu. Mm -hmm. A poté ještě, velmi důležité při relaxaci, a ať jsou lidé, a mají uvolněné jejich centrum. Břicho musí mít uvolněné. Sílou. jo. Mm -hmm. Tadyhle. Jako? Mm -hmm. Ten solar plexus. Solar, přesně mm -hmm. tak. Takže mm -hmm. ten musí být úplně volný. A krásně toho lze zase docílit tak, že otevřu ústa. Že mám otevřenou spodní čelist. A když ji otevřu, tak přirozeně se uvolním. Jestli by si z toho chtěla zkusit, to uvidíš sama. To doma vyzkouším. Je to zase, dávám příklad malých dětí. Malé děti mají neustále otevřená ústa. Takže jim, až jim tečou sliny. Jo? Protože jsou pořád uvolněné. Jo? A tohle, to potom nám samozřejmě rodiče říkají: zavři ústa, zavři pusu. Jo? A tohleto, jo? Takže my potom tu přirozenou uvolněnost ztrácíme, protože se nutíme do toho, abychom měli ty ústa zavřené. Že? Zavřená. A samozřejmě potom, když už jsme v hlavě, čím víc jsme zablokovanější, tak tím už je to pro nás přirozené. A je to naopak těžké pro lidi, když jim řeknu: otevřte ústa. Jo? Mm -hmm. Tak někteří a, nejsou schopni. Jo, protože jsou tak, tak zablokovaní, tak v hlavě, tak vážní, tak v emocích, že nejsou schopni otevřít ústa jo? ani při relaxaci. Takže to je vždycky takové, takové krásné vodítko pro mě, jak na tom také člověk je se svou energií. <laughs> Jestli se opravdu dokáže uvolnit při energii a jenom tak otevřít ústa a být. Jo? Takže ne. ústa otevřená, vždycky břicho musí být otevřené, dobrá pozice, dobrá pohoda. A říct si tak, a teď si užiju relaxaci. Jo. A jinak je to opravdu na každém, jakou metodu, co mu, co mu sedí nejvíc. A dobrá pozice, jaká? Dobrá pozice, myslím, dobrá nálada. Mhm. Ale Já jinak te... jako sedět třeba mm, mm, nějakým mm, mm, způsobem, nebo tohle. Zcela zase v energii děláme všechno přirozené. A co je přirozené? Být souměrná, sedět souměrně, nemít takhle překřížené ruce ani nohy volně je mít na stehnech nebo je mít takhle do městičky a sedět. Sedět ne, nepotřebujeme jo, žádné joginské pózy, stačí přirozeně sedět, mít otevřená ústa a jenom se spojovat s energií a užívat si to, být ve flow. Zajímavé. Stačí. jednoduchá rada, Velmi... tom, jak asi těžké je to vykonat. Uvolnit se, od všeho, ano, přesně tak. No. Ale říkám, pro zdravé lidi je to cesta. Jo? Když je někdo zdravý, nebo když těch bloků příliš nemají, tak samozřejmě uh, se můžou v té relaxaci někam posunout. Ale pokud už je, je člověk, má těch bloků příliš. A opravdu, když jsou to játra, tak je to nervozita, když jsou to plíce, je to smutek. Jo? Když je to srdce, je to nedostatek radosti. A, a potom opravdu se do nějakého hlubšího relaxačního stavu skoro jako není možné dostat. Takže ono to musí všechno nejdříve vyčistit a potom ten člověk skutečně má nějaký progres, má potom ta jeho relaxační praxe nějaký pozitivní vývoj. A jaké nemoci nebo poruchy dokážete vlastně čistit nebo mm -hmm. zlepšovat? <laughs> Úplně všechny, vždycky. Je to o tom, vždycky říkám, pokud je duše v těle, tak lze tomu člověku pomoci od nemoci. Jo? Neříkám, že jo, pokud má někdo 80 let a je v poslední fázi, já nevím, rakoviny, slinivky, tak uh, určitě jako nebude skákat přes kaluže. <laughs> jo, do roka to ne, ale samozřejmě uh, těm lidem uh, se velice uleví. Jo? Oni aspoň uh, uh, procítí, co to je zase mít energii, dobře se vyspat, mít pocit, že najednou můžu mít takovou nějakou vnitřní sílu. Jo? Že to může pomoct lidem, i kteří jsou, řekněme, smrtelně nemocní, jo? tak vlastně jakoby ta vaše terapie jim může aspoň přinést třeba klid vnitřní, dá se říct? A pokud je někdo smrtelně nemocný, to je jako vždycky otázka, jo? pokud už je to, říkám, a pokud bychom s, těmi, s tím člověkem, pokud bych s ním pracovala, dejme tomu, dva roky v kuse, každý den, tak mu samozřejmě s tím blokem mohu pomoci. Protože všechno je to vždycky jenom o tom, jak že ten člověk musí být v energetickém poli neustále a, a, ten proces toho čištění musí být udržovaný. A samozřejmě čím jsou ty bloky hlubší, tak tím potřebuje další dobu. Ale i e, u rakovin samozřejmě je vyléčení možné, akorát, že to není otázka potom tří měsíců, není to otázka šesti měsíců, ale je to prostě dlouhodobý, velmi dlouhodobý proces, Protože naše tělo se přirozeně samočistí, samo, čistí, samo a, reaguje na energii. Jo? Ale obecně energii se dá opravdu vyčistit jakýkoliv blok. Vždycky je to jenom otázka času. Jo? A potom takových těch faktorů, co jsme si říkali, u někoho je to další čas, u někoho stačí kratší čas. Ale to je velmi individuální a to potom vždycky... Poznám, až s těmi lidmi pracuji nějakou chvíli. A co se třeba děje při tom procesu čištění s těmi klienty? Mm -hmm. To je pěkná otázka. Mm -hmm. <laughs> Jak to je, když odcházejí bloky z těla? Mm -hmm. Je to přesně o tom, že já do klientů, já jim posílám tu extra živou sílu, kterou oni potřebují, protože ta jejich už je velmi slabá, aby něco protlačila. A, a pokud vždycky to přirovnávám k papinově hrnci. Jo? Když ho zahřívám, tak jde energie dovnitř a když už je jí tam dostatek, tak něco se musí vypouštět ven. A to je ta negativní energie. To je odcházení těch bloků. Takže lidé mají období, když jsou v terapii, tak každý má období, kdy cítí krásný flow, kdy cítíte, že máte opravdu dobrou energii, že vám všechno odsýpá, že vám že vám hlava funguje na 100%. A to je vždycky známka toho, že zbírám, že si mé tělo, ty meridiány, si postupně tu energii sbírají. A, a když už je dostatek, tak ona začne tlačit na, na ty bloky. A když na ně tlačí, tak samozřejmě ty bloky odcházejí ve směs. Na začátku, když se mluvíme o nějakých a, chorobách, tak je to bolestí. Takže člověk prožije bolest, smutek člověk, třeba? Člověk prožívá jednak bolesti a je to přesně o tom, když mám. Ale když to prožije, tak to prostě odejde. Ano, přesně tak. Ono je to o tom, že každá bolest v energii je dobrá. Protože když mám bolest, tak to znamená, že něco z mého těla odchází. Jo, když mám třeba, když má někdo slabý meridian srdce a většina Mých klientů uh, mají psychické problémy, jo, dep úzkosti. Nebo deprese, deprese, úzkosti, mm -hmm. přesně tak. Jo. Uh, tak to vždycky uh, tím hlavním orgánem, uh, který uh, je slabý, tak je srdce. Vždycky je to srdce. A když uh, mají potom lidé reakce, reakce jsou vlastně uh, momenty, kdy odchází negativní energie z těla, mm -hmm. tak. Uh, ty, ty se projevují, projevují klasicky těmi symptomy, které prožívali předtím. Takže pokud uh, jsem v depresích třeba měla migrény, jo, měla jsem bolesti hlavy, tak teď můžu mít třeba nějakou silnější bolest hlavy. Jo? No. Ale je to o tom, že... Že se vím, to zasílí, jo? Teda. Je to, může to být intenzivnější, ano. A je to, některé bloky mohou trvat třeba jenom pár minut, některé uh, trvají pár hodin, některé... Déle. Ale vždycky je to o tom, že v energii vím, že se musím radovat. Jo, že Když mě něco někde píchne <laughs> nebo zabolí, že je to právě to čištění, co já chci. To je ten, ten můj cíl, já se chci vyčistit. Jo? Akorát, že samozřejmě ta energie tlačí tam, kde jsou bloky. Když mám bloky v hlavě, když mám migrénu třeba, jo, migréna je taky spojená většinou se srdcem tak hold musím si prožít jo, pár intenzivních migrén. Aby to odešlo. Aby to odešlo. A nebo když mám bolesti zad, jo, béderní páteř mě bolí, tak zase budu, mít, budu prožívat intenzivněji, mohu jo, prožívat intenzivnější bolest, ale s tím, že s každou bolestí vlastně část toho bloku odejde. A energie Právě pracuje velmi dohloubky. Pro, právě proto ty programy jsou dlouhodobé, protože to není nic um, takového jenom povrchového, že zajdu někdy na masáž. Nejdeme a nebo prostě k terapeutovi zvedem, hmm. a, a něco hmm. mě jako rozmasíruje, ale ten blok tam stále je. Hmm. Jo, on se musí právě odstraňovat do hloubky. Hmm. jo. A to samozřejmě uh, v, jinak nejde než tím, že prostě tam, kde mám blok, tam mě to bolí a tou bolestí ten blok odchází. A nebo je to také dáne, dá, uh, uh, bloky odcházejí potom těmi emocemi, jo? že když třeba uh, mám slabé plíce, jsem hodně ve smutku, pořád smutním, pořád jsem z něčeho smutná, jo? tak v energii můžu, mohu mít okamžiky, kdy budu, budu prožívat velmi silný smutek, velmi silnou tuto emoci. Což zase je dobré, jo, akorát že je to velmi těžko rozpoznatelné, protože lidé si neuvědomí, že to je reakce. Oni skutečně si myslí, ano, ale to je moje emoce, já takhle reaguji kvůli nějaké život. situaci. Aha. No, no, no jo, nebo kvůli nějaké situaci. Uh -huh. jo, takže to je jako, emoce jako reakce jsou velmi těžko rozpoznatelné, aby si lidé uvědomili, aha, je to jenom reakce já vlastně si mám radovat. V tom smutku si mám jo, se radovat, být uvolněná a počkat, až ta, až ta emoce samovolně odejde. No to jde těžko, že jo? Je to velmi těžké. a se navalí a... ten smutek, že jo? Přesně tak. A vlastně si jako udržovat to vědomí, že to je jenom proces. <laughs> Přesně tak. Ano. Ale zase a, dobrá zpráva nakonec. <laughs> jo, co se týká odcházení bloku je ta, že Vždycky, když odejde nějaký blok, takový ten intenzivní, nějaká intenzivní bolest nebo intenzivní emoce, tak samozřejmě to znamená, že to mé tělo je lehčí. Jo, o něco lehčí, že má zase o něco lepší energii a něco dobrého může zase přijít. Že jo? Přesně tak. Hmm. Jo? Takže potom po každé těžké reakci se lidé cítí jako velmi dobře. Hmm. Jo? Za odměnu. Protože mé tělo je lehčí, je, má méně negativní energie a zase o něco víc. Může energie přirozeně proudit. Mm -hmm. Takže to je potom, jo, každá bolest má potom svou odměnu, <laughs> jo, ve stavu toho, že, že je vám dobře. Než zase přijde další, jo, zase další čistka, je to prostě neustálý cyklus, neustálý proces, který se musí udržovat. Tak, aby se šlo úplně hloubky, aby jsme ten blok mohli zcela vyčistit, jo, jde se opravdu dohloubky až do, na úroveň genetickou. Takže to není nic takového, jenom povrchového. Jo? Je to opravdu velmi intenzivní práce. A co všechno souvisí s tím meridiánem srdce? Ty si říká vlastně deprese, úzkosti, že jsou spojený se srdcem. Uhum. Ano, co se týká psychických poruch, tak. Můžeme to generalizovat, jo, o, velmi obecně, ten, kdo trošku víc něco o tradiční čínské medicíně samozřejmě řekne, jako, že ne, ale velmi principiálně můžu říci, že veškeré psychické poruchy a problémy, které máme, tak jsou vždycky spojené se, slabým, se slabou energií toho srdce. To, je, to srdce může být velmi silné, na uh, Podle vyšetření lékařů jo, je vždycky všechno v pořádku, ale ta samotná energie je velmi slabá. A vždycky se to potom projevuje klasicky depresemi, úzkostnými, panickými atakami, schizofrenií, na té, jo, všemi možnými psychickými problémy, ale samozřejmě i takové klasické arytmie srdce nebo vysoký krevní tlak, špatná cirkulace energie nebo problémy řeči. Problémy v komunikaci. Lidé třeba jako neumí komunikovat, když mají slabý meridian srdce. Mají angina pectoris, je spojená s meridianem srdce. Parkinsonova choroba. Je toho spousta. Takže podle vyšetření, vlastně to srdce může být zdravé? A tak tomu většinou je, Ale energeticky to tam prostě není v pořádku a tím pádem jsou třeba teda ty... Já ani však když si, nevím, s kolika nemocnými lidmi přijdeš do styku, ale většina z nich je zoufalá právě z toho, že podle vyšetření, podle lékařů, podle nálezů jsou zcela zdraví, ale oni se tak necítí. Jo, a to je potom ta zoufalost těch lidí, protože neví. Oni ví, že jim něco je, že je něco v tom těle špatně. Ale jim nikdo nemůže pomoci, protože na to nemá naše Medicína moderní na to nemá prostředky. A ono je to skutečně o tom, že se musíme primárně zaměřovat na naše energetická těla, na naši energii. Jo, Tohle to se musí léčit. Jo, Tohle to potom vede k nějakému úspěchu a, a ke, skutečně k posunu ke zdraví u těch lidí. Jo? Je spousta lidí, kteří jsou zoufalí, prostě neví, kudy, kam. Všechno možné vyzkoušeli v jejich životě. Jo, ale nic, to nikde to nevede, protože je to jednoduché. Je to blok v meridiánech, který se musí vyčistit. Jo? A skutečně je to i o jiných blocích. Když máme, najednou máme pocit, že celý náš život je jeden obrovský problém jo? na všech úrovních, ve vztazích, v práci, ve financích, tak je to také zablokovaná energie. Jo? A čím máme slabší energii, tak nám pro, pro, problémy narůstají. Čím máme lepší energii, tak nic není problém v životě. Opravdu jako přes všechno se, jsme schopni se dostat. Je to všechno o energii. Dobře. Jo? Bez energie není život. Dobře. A na jakých webových stránkách tě diváci mohou najít? Tak můžou mě najít na webových stránkách lenkacharvátová.cz, kde jsou všechny informace. Mohou se podívat i na různé reference od lidí s různými zdravotními problémy, se kterými ke mně přišli, takže je to opravdu široké spektrum. Dobře, tak moc krát děkujeme. Děkujeme za tipy, rady, co si dneska vlastně sdílela a ať se máš hezky. Děkuji moc, Janí, děkuji za pozvání. Zdravím všechny diváky, všem přeji pevné zdraví. <laughs>